Vítám vás u mého dalšího videa lektvary. A dneska si uvaříme nějaké tyto lektvary, tak se teda můžeme pustit vařit. Dneska si uvaříme láhev s jedem. Tak se na to bude potřebovat. Tyto věci, tak já si to teda vezmu, protože já to budu dělat s rybou, abyste hned viděli, jak se to dělá. Jo. Tak, podáme normálně 3 láhve s vodou, tak si vezme bradavičník, dáme to do toho a počkáme si chvilku. Takže teda budeme dělat ten jed, láhev s jedem. Vidíme, jestli se mi to povede na poprvé. Tak. A už dobrý, už to mám hotovo. Takže vidíte, žádný účinek, tak proto to tam nechám a vezmu si pavoučí oko. To tam dám a počkám si znova a pak by mi měl vzniknout jed. Tak jsem zvědavý. Chvilku počkám. A pak budeme vařit láhev s ohnizdorností a láhev s uzdravovacím nápojem. Ještě uzdravovací nápoj. Co vám vidíte, je otrava. 45 sekund. Ale já si říkám ten návod. Tak si vezmu rubit. Dám si tam. A prodlouží se mi čas otravy. Jsem zvědavý taky, jestli se mi to opravdu povede a jestli si to dobře pamatuju. Tak se mi to povedlo, ano, na 2 minuty, max. A jestli chcete, což je blbost, vypít takhle v ruce, takhle, tak tomu se vrátí. Vezmete střelný prach, to asi zná každý, to je strýpru až takhle. Tak počkejte si chvilku. A pak se vám z toho střelného prachu, smíšení střelného prachu a lahviček z jedu, vám vznikne házecí jedová lahvička. Vidíte chviličku, už to bude. Tak, vidíte, vojáci je, tak se to dámu, nebo ještě se to nechám. Mohl bych vám ukázat ještě jednu věc. Glowstonem, když na to dám, co se stane, tak si vidíte chvilku. Otrava vchujte sama. Tak uvidíte, jak se dělá jed obyčejný na vypití a jed házený. A ještě jed druhého stupně jako větší síla, druhá síla. Vidíte, se změní na druhou sílu, ale zkrátí se vydájící jed, tak si to jde. Tak já vám to teda ukážu, já takhle vezmu. Já jsem si tady udělal takovou přípravnou arénu, tady nějaký vesničané dobrovolně přišli na vyzkoušení jedu, tak to můžu vyzkoušet hned. Vidíte, jednu lahvičku a odebírá to skoro vše. A odebral jen to hodně. Vypadá to málo, tak bylo. Chybělo to i mě. Víte, jak je to silný. I když mám promění zlaté. Dobrý. Tak neumírám. Dobrý. Ale skutečně. Tady spolu komunikujou. Tak jste viděli, jak se vaří, připravuje jed v lahvičce. Tak jo. Tak můžeme se pustit dát na druhé vaření. Láhev s ohnizdorností. Takže opět si vezmu všechny 3 lahvičky, bradavičník, lávovou pěnu a ruku si necháme pak. Zase dáme si nahoru si lektvary, teda s vodou, dáme si tam ten bradavičník. Nedívte se, vždycky, když tam dáte ten základ tam dáte ten bradavičník, jestli nemyslíte, ano. Nelekněte se, že prostě nebude mít to žádnou schopnost, jako nic, vidíte.
žádný účinek. Tak, a když tam dáte lávovou pěnu, tak se tam to hned změní. Já si můžu rudit. To je to máme. Si chvilku počkáme zase. Počkáme si chvilku, až to se to naběhne. Tak. Takže vidíte, ohnizdornost na 3 minuty. Já si to chci prodloužit, tak si tam dám opět ten rudit. Tak, už to máme skoro hotovo. Tak vidíte, 3 minuty a změní se vám to na 8 a jestli to budete chtít zase naházení, tak tam opět střelný prach a budete to mít na házení a no. Prostě ohnizdornost znamená, že můžete 8 minut, nebo prostě ty minuty, co si tam dáte, plavat v lávě nebo v ohni, můžete chodit, nebo když po vás vystřelí soupeř luk a má ančepový. Prostě má čípy, které jsou ohnivý a vystřelí po vás oheň, tak nebudete hořet. A je to dobrá pomůcka, vidíte? Ohnizdornost. 8 minut a je to házicí. A jestli bych opět chtěl zase dát druhý stupeň, jako větší sílu, druhou sílu, tak opět se mi ale zmenší doba, ale za to budu mít zase větší sílu. Na tu lávu prostě. Tak jsem zvědavý, co se stane. Tak co? Aha. To jsem moc nevyšpikovala. Tak jestli to chcete teda zkazit si tu ohnizdornost, tak si tam dáte, tam dejte glowstone a máte to zase o 2 minuty. Tak to jsem moc to si to vyčerpáme na našich zkušených lidech. Takže se tady nic nestane, ale to tak opravdu to nevadí. Tak se můžeme se vrátit a půjdeme na poslední lektvár láhev s uzdravovacím nápojem. A opět nějakou tu lahvičku s vodou. Dáte si tam ty lahvičky a bradeviční, vždycky to je základ, takový malý základ. Tak to bude hned. Do čekání dlouhý, to je hrozný. No. Takže zase budu mít láhev s vodou. Prostě nepříjemný letvar, žádný účinek. Tak si vezmu blízkavý meloun, což prostě vykraftíte s obyčejným melounem a s ingotem. Nebo tam prostě ten blízkavý meloun dáte a vznikne vám ošetřovací, healovací nápoj. Nechtěl. Počkám jsem sekundu, už to bude. Už to je a vidíte uzdravení letve. A jestli si to budu chtít jako zesilnit, to nejde, škoda. Ale vidíte, mám uzdravovací letve. A jestli si to budu chtít zase naházení, tak si naházení, tak zase dám střelný prach. A jako u všech těch vrhajících lektvarů, tak tam vlastně dám střelný prach a prostě je to. Chvilku se počkám, už to bude hned. Tak a mám to uzdravení vrhací. Z to vemu. Tenhle ten se napiju, anebo nenapiju, půjdu za vesničánama a vyzkouším to na ně. Uzdravení. Uzdravení vrha. A teď vám můžu ukázat, normálně. Jdu za zombíkama, prostě za těma lidma tam, těma příšerama a vy uvidíte, kolik to přijde. Jo. Mám to opět bolí, to se pak bolí, pomoc. To si to vypnu, těžká mírně. Teď mám půlku, napiju se, předáme to život. Nějaký teda. Tak jste teď viděli, jak se vaří lety s jedem, let s ohnizdorností
a láhev s uzdravovacím nápojem. Tak a jestli mám ještě trochu času, tak bych vám mohl ukázat dvě takové pasti, teda jako pasti, prostě napůl past, napůl past, tak bych mohl vám to teda ukázat, jo. Takže normálně dáte si sem lávu, prostě lávu tady máte, řekněte nějakému člověku, ať do toho skočí, on si řekne určitě, že není blbej, tak do toho skočí, pak řekne, já tam skočím, tak tam skočíš, budete chvilku hořet, pak tady tu vodu, odhoříte a jste tady. Teď bych vám mohl ukázat, že musím vyhledat. Jsem zapomněl dělat cestu na vyhledání, to vyhledu sám. A nevadí, vůbec nevadí. Tak. Se vykopuju. Tak. A takhle to vypadá. Normálně si dáte takhle. Já si dám kreativ, ať můžu letět a ukázat vám to. A kdo neví, tak kreativ ze survivalu se dělá tak, že prostě dáte game mode 1, kde 1, tady, 1, ne, zase blbý, game mode 1, takhle, že můžete prostě kreativ, všechno, máte všechny ty věci. A jestli to bude chtít, dáte se do survivalu, tak dáte game mode 0 a máte survival. Takže normálně to úplně primitivní, to dám pryč. Normálně děláte si díru. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bloků do země si prostě uděláte díru a pak na první co uděláte je, že si dáte takhle do strany, takhle si dáte dvě takové prostě značky, nebo jak se nemůže říkat, jen se půjdem do inventáře, dneska mi kdykoliv tlačítko, ale blbě. Pořít ceduly, ano cedule. A když si dáme 2 cedule, na druhou stranu taky, tak tím pádem neproteče láva. A tím, že to prostě tak je, tak dáte na třetí blok do hloubky, teda vodu, a pak dáte znova cedulky, aby cedulky 4 na každé straně 5, a prostě vám neproteče opět ta voda a pak spadnete do té díry, jak se prostě udělali, takhle. A vyjdete tady, vybavnete na něj, já nevím, třeba bude stát na těch schodech, vycházím teď celý, a bude na těch schodech stát, kopnete do něj a on tam půjde počít a myslí si, že umře, ale ne, do lávy, popluje tak a je tady. A je zase v Vidíte, tohle je prostě taková jednoduchá, zastrašující past. A teď bych to mohu ukončit, s vámi se rozloučit, tak jo, tak dělejte nějaké lajky, komentáře, budu mít radost, napište mi, co mám zlepšit, jestli mám méně mluvit, nebo víc, nebo udělat toho víc a tak dále. Prostě mi to napište do komentů, lajkujte, všechno, tak čau čau.